Táhni. To byl gól. Reakce po gólu. Jo, ty vole, kurva, jo, ty vole, gól, ty vole, jo, yes, ty. Moje reakce taky dobrá. Tady rozhovor s hráčem, který dal góla. Byl nečestný a nesportovní. Kde je ten mentál? No to bylo nečestný a nesportovní, já ho si vědomu, ty. Jak se cítíte po gólu? Ty vole, jako v pohodě, víš co, vole, tak jako, vole, dal jsem gól, vole, dal jsem to blaflák, vole, na levačku. Čuráku! Myslel jsem si, že to vyjde, vole, vyšlo to, vole, no, tak jako v pohodě, viď. Ale jako, myslím si, že jich ještě pár dám, jako jo, tak díky za rozhovor, ahoj. Co gól mám? Se mít, čau. Co gól mám? Co jsem řekl, gól mám? Vypadni. Gól mám. Co, jsem po hopici, jak se stane, ne? Tak jedu buly. To ani nemuselo být. Mě to vůbec nejde, já vůbec no vypadni. Posere. No, dobře, no. A gól, zase rád. Asistence tady pro tohohle, vole, obránce, vole, posranýho. Pohádka. Nechci to vypnout třeba? Smutek. Ne, ani ne. Ani ne, smutek, to nevadí. Škoda, no. Škoda. Jdeš ven. Hrám jednu, a dělej, Jde ven. Já jdu hrát, zajďte budem.